Hašo, tak tohle, poslouchej ten ježíci. Jdeme příští neděli. A dej, dej se. Tady nebudu. No, nevím. Já taky nevím. No, tak. Já nechci tam už nevím. Thank you.
Winter Classic. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Za sebe. Thank you.
vidím ty vole. Teď jdu poslat ty vole. Proč si vole to má zasílené? Pojď. Počkám, mám rozvázané ruce. Já jsem to zvládl.
Kuďo, pojď. Thank you.
Já nemám tu. Thank you.
pokud si vyšel. Zdravíme čůráky. Ha. Řečnická, no. Jak mě to nezajímá. No, okej, okay, to je všechno.